Dámy a pánové, vítám vás zase u dalšího videjka. Dneska si otevřeme Megapick v Brawl Stars. Tak jdem na to, asi můžeme jít na to, jdem na to. Tak pojď, klik, klik, klik. No, už se nám to tady openinguje. 106 blingů, ok, to se hodí. 508. 213 powerpointů a jdem na to. Legendary, dneska musí být legendary. Tak pojď, jdem na to. No, zatím to vypadá špatně. Pojď, musí tam být. Pojď, teď, pojď. Nevadí. Ale dobrý, nekončíme, ještě 17. Pojď. Skoro, no. Pojď, nevadí. A powerpointy. Dobrý. No, to je nadějný. Už to tam skoro padlo. Mohlo to padnout už skoro. Pojď. Let's go! Legendary! Jdeme na follow! A ať nám padne brawler! Jdem na to. Teď! Tak to ne, to mě nedělejte tohle sto. Broka stejně nehraju. Pojď. Tak pojď teda. PowerPoint. OK. Super rare. Pojď, rare. Super rare. Oh my god, zase nic, tak to je marný. Dobrý, ale jdem dál. Ještě 9. Super rare. OK. Pin ze super rare, to není špatný na Lily. Lily není špatný, bro. Epic. Na Mexku, kámo, let's go, to jsem rád. OK, rare, nevadí. 50 coinů. Pojď. Epic. Epic. Kámo, nevadí. Pojď, super rare. Tak to už nám asi nic nepadne. Aspoň ještě legendární. Pojď, nic. Nevadí, ale už teda. Hej, jak to, že je zase rare? Není možný, pojď. Nic, no tak jako nevadí, no. Pojď. Ty kokosmítik. Pojď. Bože, já to vzdávám. Dobrý, no, tak nám padl tady Hypercharge, Lily, Max a Lola, piny a spray. Pokud se vám videjko líbilo, dejte tady odběr a zatím čus.